Dobrý den, jmenuji se Boris Karavasil, jmenuji se programování, robotice, elektrotechnice a chodím tady vedle na střední průmyslovou školu v Prokyňovu. Dnes bych vám chtěl ale říct o této robotické paži. Tak, proč jsem začal dělat takovou robotickou paži? Předtím jsem se věnoval různým jiným projektům, ve kterých jsem používal třeba Arduino nebo mikrokontroler Digex, který je se studentské řady mikrokontroleru PIC. A dělal jsem pouze spíš elektroniku na prototypových deskách a nic komplexnějšího. A chtěl jsem konečně skloubit dohromady hardware, trošku toho kutilství, nějaký software a ještě k tomu nějak víc typů mikrokontrolerů. Ještě k tomu mě napadlo, že by bylo úplně super mít takovou robotickou ruku doma, kdyby se to potom ještě vylepšilo, že by mi to třeba podávalo nějaké součástky, šrobovalky, anebo jen na efekt. A samozřejmě potom je tam velká možnost třeba rozšíření praktického, ale k tomu vám řeknu něco na konec. Tak, vytvoření hardware. Nejprve jsem se rozmyslel, jakou konstrukci zvolím. Podíval jsem se na internet, jaké existují. Viděl jsem, že jsou takové dva hlavní typy. Jeden, kde máte rozmístěné motory po robotické paži a jsou v blízkosti těch kloubů. A druhý, kde je kondenzována, ty pohonné prostředky jsou kondenzovány dole v postavě té paže. A dále jsou vyvedeny například pásy anebo řetězy a jsou přenášeny ten pohyb z jednoho místa a je distribuován do celé paže. Tak, poté jsem si teda začal nakupovat nějaké materiály, nějaké dřevo a tak, protože si s tím jednoduše pracuje a začal jsem v garáži kutit, řezat, šměrgla, všechno, to vítám. Tak, řídící elektronika paže. To jsem se podíval, co vlastně na té paži všechno mám a co budu potřebovat za obvody, abych mohl nějak přes ten mikrokontroler bezpečně ovládat tyto motory, servomotory a i krokový motor. Pro servomotory jsem použil externí zdroj, protože vznáší opravdu hodně šumu do té řídící elektroniky a potom se ten motor chová velice špatně a zarušeně skáče to, nevypadá to dobře. Potom pro ovládání krokového motoru jsem použil EasyDriver V4, což je takový velice příjemný prostředek, jak ovládat krokový motor pouze dvěma piny. Dáte mu směr a potom posíláte impulzy, jak se má pohybovat. A jde tam i nastavit nějaký slíp, aby ten motor nepnul, protože tě nefungoval, když není potřeba, aby se nezahříval a nepotřeboval. Tak tady můžete vidět nějaký návrh té desky, kterou jsem si potom doma vylepšal. A teď vše. Ovládací rukavice. Tak vidíte tady, je tam použít mikrokontroler Arduino Nano a modul s akcelerometrem. Tento modul vám pomůže, můžete s tímto modulem komunikovat buď po I2C nebo SPI. Já jsem zvolil I2C, protože jsem k tomu našel vhodnou dokumentaci, implementoval jsem to tam a pak přišlo na řadu vymyslet, jak teda komunikovat mezi tou rukavicí a tou robotickou paží. Chtěl jsem klasicky nějak sérově komunikovat, ale co jsem se tak četl na forech, tak to nějak nedělalo dobrotu, ale když jsem byl v časovém presu, tak jsem zvolil metodu 4 pinů, na které dávám různé binární kombinace. Například 0,0,0, ruka stojí 0,0,1, ruka se pohybuje doleva a tak dále. Jsou tam ještě tlačítka na rukavici, ty jsou na prostředníčku a na ukazováčku, ty po stisknutí můžou uchopit nebo upustit předu. Tak, tady to vidíte zblízka, jak to vypadá. Je to jenom na univerzální desce, protože to je tak jednoduché, že to nebylo smysl dělat desku zatím. Budoucí potenciál. To je jako, jak budu mít čas, tak se do toho hned pustím. Chtěl bych si udělat buď, aby to bylo například linulární posuvníku na mém stole a podával to opravdu nějaké věci, předměty. Já mám celkově můj pokaž koncipovaný jako takovou kytilskou dílnu. A potom, nebo, zajímavá věc, třeba připevnit robotickou paži k nějakém, udělal jsem samozřejmě nějaký produkt, nějak to zabezpečit, kompletně překopat, ale to není problém. A připevnit to například k vozíčku. Takže by prostě to, ten člověk, který je nějak fyzicky postižený, by mohl mít trošku té volnosti, něco sám prostě přijít někam si uchopit, přenést to někam jinam. A viděl jsem to na internetu maximálně na nějakých fotkách z nějakých institutů a takhle, ale nepodařilo se mi najít, že by to bylo jak zakoupení jako pro ty lidi, anebo nějak to dostupně za normální cenu nebo vůbec cenu. Takže tam by se to dalo určitě zpracovat. Tak, potom by se dala modifikovat ta rukavice, protože jsou lidi, tak prostě by tam byla třeba čepice s akcelerometrem, které by mohly třeba pomocí naklánění hlavy ovládat tu robotickou paži, nebo už existují různé
a voláče do úst, anebo samozřejmě další věc, což bych mohl propojit tu robotickou paži s mým jiným projektem, což je Jarvis hlasový asistent, toto nechci zabíhat, ale můžete hlasem spouštět programy, otvírat webové stránky, anebo spínat různé spotřebiče nebo bezdrátové zásuvky. Němu bych mohl přijet ještě jedno rozhraní pro tu robotickou paži, takže když bych řekl Jarvisovi, aby mi něco podal, tak ta robotická paže by samozřejmě zajela a řekla, ano pane. Ale tam pár ještě nějakých fotek, že tam Borisáte, ten by ukecel i mrtvýho. Tak teď to nebude fungovat. No ty to je hrozný. Je to Bulhár, co to nechceš? Je to Bulhár. A že se tady ovládá pohyby doleva, doprava, dolů a nahoru. Můžete samozřejmě pochopit? Tak, nyní tady mám něco, ať se vám demonstruji manipulaci. Můžete se klidně přijít podívat blíž. Dříve jsem měl koncipovanou ruku jenom, že by dělala automatizované pohyby, sekvence pohybů a takhle, ale myslím, že je zajímavější, když to nějak člověk si s tím hraje a ovládá. Umíte združený pohyb třeba doleva nahoru? Združený pohyb. Združený pohyb nemůžu z toho důvodu, že tam jsou právě ty kombinace binární, takže to doleva, doprava.